Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem, opět po nějakém čase, je pan podplukovník v záloze Ivan Kratochvíl. Ivane, já tě tady opět vítám a přeju tě, co ti jako obvykle u nás líbí. Děkuji a přeji našim posluchačům krásný slunečný podvečer, ať si ho užijí. A ať si ho užijí s naším povídáním. To doufám. Takže jenom, abychom upřesnili situaci, Ivan se nedávno vrátil z návštěvy v Gruzii a my víme ze zpráv v neděli, z komentovaných zpráv, že tam byla Angela Merkelová a snažila se Gruzii nalákat do tenat NATO a Severoatlantické aliance a vůbec Evropské unie, ale to o tom se budeme povídat o té Gruzii až později. Teď by mě zajímalo, jestli jsi sledoval, když jsi byl v Gruzii, tu hysterii, která se tady strhla kolem 50-letého výročí 21. srpna 68. Mně to připadalo jak hysterie, protože po 50 letech, kdy už se to prodiskutovalo všechno horem dolem, tak tady se začaly dělat v podstatě kampaně, aby mezi lidmi zaseli vůči Ruské federaci nenávist. Ano, vyloženě o nic jiného v tom nešlo. Já jsem se snažil najít nějaký článek, nějaký pokus o rozbor, prostě pohled z hlediska 50-letého odstupu, kdy už by člověk měl ty emoce ze sebe dát stranou a vzít to s nějakým odstupem, prostě analyzovat příčiny a tak, aby jsme si z toho vzali to správné poučení, aby se nedej bože něco takového neopakovalo. Zjistit příčiny, proč vlastně k tomu vůbec došlo, protože jenomže tam nic jiného prostě nebylo. Opravdu ze všech informací, které se ke mně dostaly, tak jenom tekla nenávist a prostě koukejte na ně, jaký jsou to šmejdi a jak je to strašný. Já jsem 68. zažil jako 9letý kluk. Pro mě 68. je jízda na motorce lesem, kdy táta si pro mě dojel do pionýrského tábora a vez mě prostě po lesních stezkách domů, protože nikdo neviděl, co bude, po silnicích buráceli nákladňáky a tanky a všichni lidi měli vytřeštěný v oči a nikdo nic nechápal. Nejhorší na tom je, že uteklo 50 let a v této situaci jsme stále zůstali. Nikdo z nás to pořádně nechápe. Tak oni tam nějaké analýzy byly. Teďka se jedná o to, kdo ty analýzy psal, protože tam já jsem četl jeden jediný takový analytický článek, který byl, řekl bych, objektivní a kde se v podstatě ten pisatel, nechtějte na mě jméno, protože já si ho nepamatuju, protože tam uváděl i taková fakta, jako že všechno mělo původ už v Jalské konferenci za války, kde si v podstatě Churchill, tehdy ještě Roosevelt a Stalin rozdělili sféru vlivu ve světě a tam si slíbili, že nebudou do té sféry v tom území zasahovat. A tak jsem se tam taky dočetl, že snahy o tom, jak se tady taky objevily nějaké články i teď v současné době, teď minulý týden nebo okolo toho 21., že jsme se měli bránit, že by nám NATO pomohlo, tak je to nesmysl, protože v té době se jednotky NATO, které byly dislokované u našich hranic při cvičení Vltava, které se na jaře v 68. roce konalo, tak jakmile přišel 21. srpen, tak se stáhli o 50 kilometrů do vnitrozemí, aby nedej bože nedošlo k nějakému kontaktu a konfliktu mezi těmi různými stany armády. Ivane, ty jsi voják z povolání. Já jsem četl,
takový názory různých chytrolínů, ale publicistů, a to ku podivu i z ruské strany, kde se jeden takový ten stařešina, který tady to pamatoval, tak se podivoval, že jsme se v tom 68. roce nebránili. Z vojenského hlediska, z tvého odborníka, kdybychom se chtěli bránit, měli bychom vůbec nějakou šanci, nebo by nás převálcovalo těch 5 armád, 5 států? My bychom se nebránili. Tady totiž se opomíjí jedna zásadní věc. Řeknu to možná teď trošku nesmyslně. Když se za Gorbačova se rozpad, on se nerozpad, to někdo udělal. Ano, ano, ano. Sovětský svaz, kde byla nejmocnější, nejsilnější armáda na evropském kontinentě, jak to, že se nějak neprojevila armáda, kterou nikdo neporazil, se nechala rozebrat. A přesně tohleto, v tomhletom, když se na to podíváme tady z toho hlediska, tehdejší řeči morálně politického, současný věcí z hlediska morálního, politického rozhledu, kultury, historických zkušeností, naši vojáci by se nebránili. Vemte si, že 300 let poroby českého národa pod německým útlakem se přežívalo, kromě jiného, s nadějí na to, že tamhle někde na východě je slovanský velký obr, o kterého se můžeme opřít a který nám může pomoct. Celé národní obrození, vzrůst slovanské vzájemnosti. Ano, tehdy vznikl panslovanismus. Vznik myšlenky panslovanismu. Všechno se opíralo o Rusko. My jako národ, a teď mi zase někdo nadává, že si jsem Čech, Slovák, Morava, nebo to je to jedno, jsme se opírali o tu velkou, mocnou ruskou říši, když tenkrát už byla třeba na hliněných, ale to neřešme. V tom, že jsme si zachovávali svoji kulturu, svoje kořeny, že jsme, přestože v podstatě města byla německá, všude vládla němčina, když člověk chtěl dělat kariéru, musel umět německy, spousta lidí se překaváťovalo, dělali si buršácký šrámy na to, aby ukázali, jaký on je vlastně Němec, přestože je Čech. Takových lidí, no to máme historii spoustu. Ano, že se vydělali Junkerse. Ano, takže... Nebo Junkery. Junkery. Junkerské letadlo. Takže tohle to všechno vlastně se opíralo o Rusko. Říct v 45. 50. roce, že Rus je něco špatného, tak ať jste to řekl kdekoliv, jakýkoliv hospodě, tak by ten člověk dostal po tlamě, protože prostě to nejde. Národ byl přesvědčený, že prostě nic lepšího na světě, o co se můžeme opřít, jiného přítele tady nemáme, než je Rusko, potažmo teda tenkrát už ve formátu Sovětského svazu. Jestli byl nějaký smysl toho 68., tak to bylo právě to, aby se tohle zničilo v pamětech a v historii našeho národa. Aby tohle to se dostalo z našich hlav. To byl hlavní, podle mě hlavní úkol toho, že se tady ty tanky objevily. Můžeme se bavit o vojenských otázkách a tohle, ale jenomže, když se na to koukneme takhle, tak zjistíme, že oni vlastně šli, vůdcové Sovětského svazu, sami proti Sovětskému svazu. Oni šli proti vlastní linii. Ano. V podstatě já jsem četl takovou sociologickou, trochu filozoficky zaměřenou studii o tom, že 21. srpnem 68 nastal rozpad socialistické ideje. Ono se tady dneska pořvává komunismus, komunistické, já nevím, co ještě, a přitom ti, co to pořvávají, tak vůbec netuší, o čem mluví, protože se sice ta strana jmenovala komunistická, ale my jsme tady komunismus nikdy neměli. To byl socialismus. A on v podstatě dostal tomu 68. roce takovou trhlinu, že už se z toho nespamatoval.
A vedlo to nakonec k tomu rozpadu toho Sovětského svazu i zásluhou Gorbačova. A narušila se hlavně tady ta řekněme, panslovanská vazba té jednoty slovanských národů. To se rozbilo v tom 68. Je to pravda, protože já jsem do té doby, moji rodiče, prarodiče, zažili 45. rok, zažili okupaci, zažili německé věsnění. Tady si musíme uvědomit, že během okupace těch 6 let přímo zemřelo přes 360 tisíc našich lidí a na následky mučení koncentračních táborů a zranění různých dalších 21 tisíc lidí, takže lze říci, že 380 tisíc lidí zemřelo během okupace a byli to právě Rusové, nebo respektive Rudá sovětská armáda, protože to byly všechny národnosti, nás osvobodila a bylo to v nás. Když jsem rozumbral, tak jsem zjistil, že ono jich tady zemřelo a znova řeknu informace, které jsem dohledal podle a budu o tom hovořit v seriálu o druhé světové válce, znova podle ruských odtajněných dokumentů, tak přímo padlo tady při osvobození československého území 137 tisíc rudoarmějců a následně 28 tisíc zemřelo opět na následky zranění, takže 160 tisíc Rusů. Tak proto byl pro mě osobně ten 21. srpen šok. Ty jsi byl malý, ale já už byl dospělý chlap, takže to byl šok. Ale teď se vrátím k té otázce. Tak co říkáš na ty názory některých těch mudrlantů, že jsme se měli v 68. roce bránit? No, to jsem nedořekl. Můžeš mít sebelepší zbraň, pokud nejseš odhodlaný ji použít, tak ji nepoužiješ. Ano? Proto jsem použil ten příměr. Jak s tím rozpadem v Sovětském svazu a to. Ty lidi, naši vojáci, jednak by nejdřív si to v té hlavě museli přeobnačit, že ten brácha, o kterého vždycky se chtěl opírat a který ho vítal a obou straně vítal s otevřenou náručí, tak najednou, že je z něho nepřítel. To je první šok, který prostě to použití zbraní úplně uvede někam jinam. A když tohle pomineme a budeme si opravdu jenom hrát, jako kdyby jsme si hráli počítačovou hru. S čísly a technikou. Čísly a s technikou. Tak si musíme uvědomit, že v té době jsme byli součástí Varšavské smlouvy. Varšavská smlouva byla na našem území, nebo vůbec na území Evropy, postavena jako vojska v obraně. A my jsme tuto obranu drželi na svém území. To znamená, byly to vojska zakopána v obraně. Obrana před útokem ze západu a z jeho západu. Ano? Takže veškerá technika a lidi byli uskupený tak, že úder přijde tam odsaď. Vzadu na Slovensku, na Moravě byly týlové a druhosledové jednotky a útvary, které by se vytvářely potom mobilizačně. Ze zádu z týlu nemůže přijít nepřítel, může přijít jenom přijít přítel, když přijde nepřítel, tak je pruser. Jo, protože ta obrana se nedá otočit. Ano. Takže z vojenského hlediska to byl nesmysl. Ale já tam tu hlavní brzdu vidím v tom myšlení, a to byl hlavně úder na myšlení lidí u nás, že se rozpadla tato vazba a ono to dneska po těch 50 letech je vidět, že to byl úmysl, to byl důvod, proč to udělali takovým způsobem, protože pokud tady někdo chtěl řešit nějakou kontrarevoluci, a teď budu trošku, řekněme, odvážný, tak pokud by nechtěl přijít o myšlení lidí a nechtěl přijít o to území a podporu obyvatelstva, tak to nikdy neudělá tankama, ale tím, že veme dvě speciální jednotky, dneska se tomu říká OMON a já nevím jak, a prostě to vyčistí. A udělá se to jako zpravodajská operace. Prostě najednou ten daný politik změní názor, protože mu vysvětlej, že tady dělá chybu. Pod samopalem samozřejmě. To je jednou, jak se mu to vysvětlí. Dělají to všechny strany. CIA to dělá od doby své existence, ta byla v podstatě na tento druh komunikace postavena. No. Já jsem četl taky takovou informaci
o tom, že to velení té Varšavské smlouvy, ty vojáci, ty velitelé, mám dojem, že tomu volal Grečko, jestli se nemýlím, tak nevím, už si nepamatuju, je to 50 let, tak že počítali, že při eventuální obraně Československé lidové armády by byla poražena během týdne za velkých ztrát civilního obyvatelstva. Počítalo se tam okolo 1 200 000 lidí, že by mohlo zařvat, kdybychom se chtěli bránit. Takže to je... Ty, co tohleto tvrdí, tak tvrdí nesmysl. My jsme se zkrátka bránit nemohli, protože když se podíváte na mapu, tak to šlo ze všech stran v podstatě. Nás, a byly tehdy v dobových tiskách ty šipky na těch mapách, takže se bránit nešlo. Mělo to naprosto opačný účinek, než to mělo mít. Na to jsme se shodli. No já si spíš myslím, v poslední době, jak se snažím trošku pochopit ty vztahy, které jsou v současnosti, tak k tomu, abych pochopil ten vývoj, který v té Evropě je, protože podle normálního, řekněme toho, těch tabulek a způsobů, který nás učili na akademii, tak už dávno měla válka být a ona není. Hmm. Takže někde je chyba, takže se snažím tu chybu, nebo proč je tato takzvaně máloprocentní varianta, proč je pořád úspěšnější než ty víceprocentní. Ne, že bych tu válku chtěl, zaplepám, že není, jo, ale prostě chci vědět proč. Tak se člověk musí jít i ke kořenům a z toho hlediska já začínám i koukat jinak i na tyhle ty události. A když už se bavíme o 68. roce, tak půjdu ještě hlouběji a to ke vzniku Československa. My se vznikem Československa opíráme o existenci legií. Významnou roli hrály ruské legie, které 3 roky se flákaly, se probíjeli přes Sibiř a pak se vrátili námořní cestou. Je pravda, že většina z těch kluků za tu dobu, co šli Sibiři, tak ze Sibiře sebrali sibiřské květinky a přitáhli se s sebou. Spousta z nich už měla děti na lodích. Takhle to vypadá jako normální život. Co mě zarazilo, když jsem se poprvé objevil na Sibiři, bylo to, když mi po té, co jsem se už nestal jenom váženým hostem, ale už jsem patřil, řekněme, do kolektivu, mi řekli, no vy jste tady ale stejně dělali jako bordel. Ha? A já jsem vytřeštil oči, protože z těch Sibiřanů tam nebyla zášť. Ano, oni už nám odpustili. To křesťanské odpuštění, to už proběhlo. Oni už se s tím smířili. Ale oni i ty naši hrdiny, vojáci na Sibiři se taky chovali občas. No, když řeknu, že tam byl případ, kdy vytáhli vězně z věznice a dělali si z nich živý terče, protože zrovna byli všichni, jak zákon káže. Jsou to věci, které jsou, všichni víme, špatný, nepochopitelný, nepatří do lidské společnosti, ale jak vidět, tak to dělali i naši legionáři v Rusku. Tak ten případ byl... Proč? Já to nechci rozmazávat, prosím tě, jo? Řešíme 68. Ale chci říct, že teď, když jsem viděl tu historii tady, vůči Rusům, říkám, kde je naše křesťanské a židovské kořeny, kde jsou naše, proč my tady vytahujeme emoce a nerozebíráme po 50 letech nerozebíráme fakta, proč nehledáme důvody, proč k tomu došlo a proč k tomu došlo touhle cestou a ne jinak, ale naopak rozmícháváme jenom emoce. Jenom emoce. Tak to nerozmícháváme my, to rozmíchává establishment. Ano, mainstream. Tak, pan Jaroslav Bašta, já se o tom napsal skvělý článek, že těmito, abych tak řekl, vzpomínkovými akcemi na 68. rok, tak oni rozmíchávají nenávist mezi především u mladé generace vůči Rusku a de facto
připravují národ na válku s Ruskem. Ano, to slova do písmene. Takže jestliže se hovoří o tom, proč, když všechny ukazatele ukazovali, a říkal to nejenom ty jako odborník, říkal to Martin Kole a říkali to další, tak proč ta válka není? Já bych se tě zeptal, není to náhodou tím, že na rozdíl od Spojených států v čele Ruské federace stojí uvážlivý a moudrý politik? To už jsme tak daleko, že já si už netroufám říct, že tam stojí politik, ale řekl bych, že skupina lidí. Tohle není v silách jednoho člověka. Já beru jako prezidenta. On je představitel, ano, jo? Ale řekl bych, že to, co se skrývá pod značkou Vladimír Putin, je něco naprosto nesystémového a natolik proruského a prolidského, že v podstatě jenom díky jejich úsilí zatím k té válce nedošlo. Teď jenom malou připomínku. Ty jsi zmínil rozpad Sovětského svazu za Gorbačova a následně Jelcina. Profesor Oskar Krejčí napsal fantastickou knihu, ty máš taky, Geopolitika Ruska. I zvěnování. Já taky. Tak Oskar je náš kamarád, že? Tak tam uvedl fantastickou věc, kterou jsem do té doby, než jsem tu knížku dostal, nevěděl. A to, Ivan to ví, protože jí má četl, ale pro vás, vážení posluchači. Když se Gorbačov snažil rozbít Sovětský svaz, tak proběhla ve všech svazových republikách Sovětského svazu referenda. O tom tam byla otázka jediná. Chcete vystoupit ze Svazu sovětských socialistických republik? Ano, ne. Ve všech svazových republikách referenda dopadla, že nechtějí vystoupit. Všichni občané těchto republik ve své valné většině, tam je tabulka, podle té tabulky, v nejméně to bylo v těch zachaskavských republikách, já teďka mám dojem, že to bylo Čečensko, kde to bylo jenom asi 61%, ale jinak v těch ostatních, třeba v té Gruzii, to bylo přes 80%. Tak a přesto, že lidé si nepřáli zničit Sovětský svaz, tehdejší největší stát na světě, s výjimkou Číny, samozřejmě, co se týče lidnatosti, tak se to stalo. A armáda k tomu neřekla nic. Takže to byla jenom připomínka. Teď další otázka na tebe, Ivane, prosím tebe. V Pobaltí se koná jedno americké cvičení, oni jsou to NATO, že jo? Ale především američané za druhým. A podle západních politiků a podle našich politiků je to v pořádku, dokonce jsme tam posílili kontingent. No samozřejmě ty kluci, kteří tam budou nahnaný jako futr kanon, tak si to musí nejdřív to prostředí zažít do sebe, aby se tam pochybovali jako doma. Protože přece jenom ty přímořské bažiny tam tady nemáme, tak oni se musí prostě v tom naučit orientovat, aby měli nějakou jako šanci přežít. Na pravdivost tvých slov dokazuje, teda pravdivost tvých slov dokazuje cvičení, které tam probíhá ještě teďka nebo končí, a to je obsazení měst a násilné přechody vodních toků a bažin a podle, takže to je tento cvičení. No jo, jenomže teďka Šojgu, ministr obrany, spolu s vládou Ruské federace plánujou ve dnech, myslím, že 9. až 15. září ohromné vojenské cvičení mezinárodní, tam nebude jenom Čína, tam jsou i další státy, kterého by se na Sibiři. A mělo by se toho zúčastnit na 80 tisíc vojáků a strašně moc lodí, letadel, techniky, já jsem ty čísla měl po ruce, ale někam jsem si to zašantočil. A zved se ohromný pokřik od Američanů, počínaje přes Angličany, NATO a Evropskou unii. Ivane,
Proč oni takhle žvou, když ty Rusové si to nedělají na hranicích se Spojenými státy nebo s Německem nebo já nevím, s Velkou Británií, ale dělají si to v hloubi své, v podstatě své země? Kdyby jenom to, ale oni, ano, oni to dělají na svém vlastním území, že když to Američané cvičí někde jinde. Ano, přesně tak. A když se budeme bavit o pobaltských republikách, tak si uvědomíme, že tyto květinky demokracie upírají ruskojazyčnému obyvatelstvu právo volit, ano. Takže tam jsou, to jsou obyvatelé druhé kategorie. Ano. Takže můžeme si tady povídat 30 let už o tom, jak je to tam fajn a jak tam budujou Evropskou unii, protože oni jsou součástí Evropské unie, když vlastně na území Evropské unie jsou lidé, kteří se tam narodili a nemají plná práva. A to už se dostáváme k právům muslimů a podobných těch přivandrovalců. Já že použiju jsou to příměř, přivandrovalci, příměř, ano. On tohle to slovo používá hlavně pan Sládek, že jo? Tak. To nevím ani, že jo? To používá, no. Ale plně to v podstatě. Plně to. Takže vystihuje to vystihuje tu, v podstatě ten pohled toho mainstreamu a to je, myslím si, zásadní odpověď na tvoji otázku, proč ty řvou? No, protože ty řvou všechno, co je proti nadvládě amerických neokonů, nebo co není v jejich souladu, tak je špatně a proti tomu se řve. Ještě jednu poslední otázku v této, kvůli tomuhle tématu. A to mě zajímalo by mě, jak ty jako voják hodnotíš úroveň současné ruské armády, co se týče vybavení, počtu a bojeschopnosti. A ta otázka směřuje především k tomu, že u nás tady se pořád řve pan Štětináč, nebo Štětina, neustále vyřvává, že muslimové nejsou nebezpečí, i když každý den někoho zabijou, ale nebezpečí je Rusko, které nikoho nezabijí. Tak jestli se domníváš, že Rusko má takovou armádu, která by byla schopná výbojů, to znamená invaze a obsazení třeba Slovenska, České republiky. tak to říká třeba pan Štětina a další takový. Já vím, že to tvrdí spousta lidí a to jsou lidi, kteří na to koukají, řekněme, mě teď napadl ten příměr, podle sebe soudím tebe. Jo? Veme si historii jednotlivých evropských států, veme si historii vzniku a rozvoje ruského impéria, nalezneme tam pár nekompatibilních prvků, podle mě dost zásadních. Rusko, přestože obsáhlo obrovské území, zabralo území, na které bylo osídleno spoustou národů a národností, tak tato bohatost, národnostní bohatost, byla zachována i přes staletí. Můžeme se bavit o Němcích, Evenkové a tyhle těch národů, to, který nedosahují ani milionových čísel a přesto si zachovávají svoji národní identitu. Kulturu, jazyk, ano. Ano. Samozřejmě, když jde do práce a jde do klubenky, když to řeknu takhle, tak jde v montérkách, ano, ale v sobotu si natáhne ty svoje kožešinové láptě a křepčí kolem ohně, protože to umí, ví, co to znamená, ty jednotlivé tance, umí je přiblížit, umí je vysvětlit, umí o tom poutavě povídat 3 dny. Takže ano, je to jeho kultura, je jeho součástí, on je pokračovatel nějaké linie. Přijďme do Evropy a zjistíme, že tu máš čerte kropáč. Začali jsme už dneska o tom se bavit, že v podstatě germanizaci jsme přežili jenom díky tomu, že se opíráme o existenci, minimálně to, že ji máme v hlavách, existenci velkého impéria slovanského, které je na východě, které nám může v nejhorším pomoct. To je něco jako ten symbol blanických rytířů. Vemme si polabské Slovany, kteří už dneska neexistují na tom území, pokud někdo přežil, tak je poněmčen. Ano.
spousta jich byla vyřezána. Veme si osud Arménů, kteří v podstatě z celé velké Arménie, dneska zbyl kousek. Jeden malinký kousek, ani ne třetina, většina obyvatel Arménie, když to vezmeme se stavu, který byl před 100 lety, je buď v zahraničních diasporách, ať už je to Amerika, Francie, Rusko, a ty, kteří zůstali tam, kde je dneska Turecko, tak tam nejsou, protože byli vyřezáni. Slovo genocida vzniklo na základě chování tureckého nebo osmanské říše za první světové války vůči arménskému osídlení. Veme si situaci, jak Ázerové, kteří jsou součástí turkických národů, se chovají k Arménům. Na Náhorním Karabachu tam ta válka pořád je, tam jenom je to otázka, jestli jsou náboje nebo nejsou. Jestli jsou prachy na náboje. No, prachy na náboje, ano. Prostě to je jediný důvod a pokud se tam neválčí moc, tak je to jenom díky tomu, že prostě ruský car nebo to tak řekne, ne, teď tady válčit nebudete. Existence Gruzie jako státu kavkazského, silně křesťanského, přestože je tam, nebo právě protože je tam, že byli nějaký 200 let pod Osmanskou říší, tak tím, že měli za zády velké Rusko, tak tam nedošlo k tomu, co v Arménii, že nevyřezali, ale přežili. Dneska vlastně gruzínská církev, křesťanská, to tě už předbíhám, já vím, že jsem přeskočil do toho, že jsem se do toho dostal moc rychle. V podstatě tam řeší sociální otázky, která vláda neřeší. Gruzie, která byla nejbohatší zemí Sovětského svazu, jak mi říkal nedávno jeden Rus, my když jsme stáli fronty na Žigulíky, tak oni si vybírali Volhy a vybírali si i barvu v Gruzii, protože Gruzie prostě to byla Gruzie, to byla nejbohatší sovětská země. No dneska je to bída, mora, utrpení. Tam je jedno středisko Batumi, který je udělaný jako výkladní skříň a odjedete 30 km za a tam se krávy pasou na asfaltu. Auto brzdí a vyhejbá se prasatům zabláceným, který přebíhají silnici. Prostě to, ta země padá jako, jo, úroveň, životní úroveň té země padá šíleně dolů. Ale za všechno můžou Rusové, jo. Ale přitom oni jsou na ruskou ekonomiku přivázaný. Kdyby tam nejezdili ruský turisti, tak ani do Batumi nemají. Já jenom jsme se dostali k další části. Pardon, ne, pohře v řádku. Jenom k té minulé části ještě chci podotknout, Ivane, jednu věc, že za celou existenci Sovětského svazu tyto malé sibirské národy měli zachovány ty své řeči jako úřední jazyky z té své oblasti. Uhum. Samozřejmě byla tam ruština jako vše celosvazová, ale například Němci, Tunguzové, Evenkové v těch svých enklávách měli druhou úřední řeč po ruštině, svou vlastní řeč. Takže byly zachovány i ty takovéto niance. A nikdo tam proti tomu nic neměl. Naopak, já se pamatuju, že jsem četl nějakou knížku cestovatele, který tam byl, a že hodně těch ruských učitelů, kteří tam chtěli jít šířit osvětu, učit, takže se dobrovolně učili tu domorodou řeč, protože se v té škole vyučovalo oběma řečmi. Tak to je jenom na okraj. Ano. A teď Ivan začal mluvit o Gruzii. Ivan, jsi se vrátil z Gruzie, byl jsi tam teďka na dovolené, a takže si porovnával. Gruzie, jak jsi říkal, byla bohatá zem, dneska na tom špatně. Jak to je možné, že takhle propadla? Myslím ekonomicky. No, Michal Saakašvili, než se zbláznil a než začal dělat bordel na Ukrajině, tak byl předsedou vlády. Ano. A já když jsem se ptal, tak jsou lidi, kteří, samozřejmě propaganda tam jede. Je tam americká základna, ano. Prostě ta země je nasměrovaná jako východiště proti Rusku.
Je to prostě, když se koukneš na mapu základen vojenských, tak je to jednoznačný. Takže ta země, tak jako my, jsme majstrýmem masírovaní, i oni jsou majstrýmem masírovaní proti Rusky. Hezký bylo, když jsme se o tom bavili, proč jako jsou všude špatní Rusové, když pak člověk to začal rozebírat, tak vlastně zjišťuje to, že Gruzie bez Ruska už by dávno neexistovala. Jo? Řekli, třeba vyčítej ruskému impériu, že zabrali Gruzii. A když jsme to začali rozebírat, tak Gruzie udělala smlouvu, která platila 200 let, kdy za vojenskou podporu a politickou podporu proti Osmanské říši, Perské říši, které se tam rozpínaly ze spodu, a proti kavkazským kmenům, který toto byl Dagestán, Čečna, a tohle ty je tam ohrožovali nejvíc, ty nájezdníci divoký, tak jim ruské impérium prostě zabezpečovalo vojenskou podporu a obchody a to. Zabezpečovali jim i posloupnost rodu Bagramian na trůnu Gruzie. No jo, a pak přišel okamžik, kdy 11 synů po smrti svého otce se nebylo schopno domluvit, kdo z nich bude vládnout. Několik let se vyvražďovali mezi sebou, zem spadla do chaosu a ruskému carovi nezbylo nic jiného, než buď tam dosadit svého místodržícího, anebo to nechat Peršanům, aby to obsadili oni. Klasická analogie toho, řekněme, k čemu došlo v 68. Jo? Ale ano. Tohle bylo o nějakých 200 nebo 300 let dřív. Nedohodli se, několikrát prostě diplomatické jednání, nešlo to, no tak pak tak prostě to skončilo tím, že ruský cel řekne, ano, rod Bagramian bude významným rodem, bude vládnout tohle, ale rozhodovat bude můj místodržící, protože vy nejste schopni se domluvit. A byl tam klid. A byl tam klid. Ano, taky Gruzie je napojená na Ruskou federaci nejenom obchodně, ale i energeticky. Uh-huh. Jo, protože teď vidíme, ten úpadek zřejmě bude, že ten obchod zásluhou směřování Gruzie spíš teda do područí, do vazalství Spojených států, tak ten obchod s tím Ruskem uvadá. Jak tam, když jsi tam chodil po té Gruzii, ty jsi byli ve Tbilisi i v Batumi. Když jsi tam chodil po těch městech, jak tam žije obyčejný člověk? A jak se dívá na Ruskou federaci? Jestli pak tam zůstalo nějaké to pouto, anebo už jsou ty lidi tak vymítí, jako mají vymité moskyty? Já už jsem se zmínil o pravoslavné církvi. Katolikos gruzínské církve Ilia II. Je člověk, který mu je dneska 80. Je to člověk, který jakmile umře, tak podle mě ho v Gruzii vyhlášejí za svatýho a celá pravoslavná církev to přijme. Tam totiž díky tomu, že tam nebyly to, co jsme zažili my, několik vln rekatolizací a prostě násilného toho, takže tam ten gruzínský národ je semknutý kolem té pravoslavné gruzínské církve. Ano? A protože ta vláda je tam podobná, jako je tady na Ukrajině, nebo to, tak tam ty sociální otázky v podstatě nikdo neřeší. Katolikos před 10 lety, neberte mi za slovo, prohlásil, že každý pravoslavný, který bude mít třetí a další dítě, tak on žádá rodiče, aby ho, jeho jako katolikose, požádali, že bude kmotrem toho dítěte. Takže on je dneska kmotrem třetiny národa. Hmm. A opravdu ty Gruzinci se schází asi čtyřikrát do roka v Tbilisi do obrovského chrámu, kde jsou ty děti, ty třetí, čtvrtý, pátý potomek, křtěný a on opravdu jako kmotr k tomu přistupuje a řeší tím ten problém, který máme my, proč nemáme děti. Protože sociální, ekonomické věci jsou prostě tak špatný, že prostě ty lidi se rozmýšlejí. Takže tímhletím způsobem on nějak supluje tuhletu
řekněme, demografickou hrůzu, která přišla všude. Sociální systém, podpora mladých rodin a toto všechno jede přes tuhletu církev. Takže oni suplují roli státu v těle těch oblastech. Když to řeknu hodně zprostě, to, že se mají čím dál tím hůř, to způsobují jedni, ale díky této církvi tam funguje ta solidarita, jo, to je to člověčenství, který je drží pohromadě. Ale v Gruzii je i muslimské obyvatelstvo. Je tam silná muslimská ta, dokonce Tbilisi, no tak jako ty hlavní města většinou byly tam v podstatě, mi zůstalo v hlavě, mi tvrdil průvodce, že správný Tbilisan umí gruzínsky, arménsky, azerbajdžánsky a teď jsem zapomněl ten čtvrtý jazyk. Rusky. Asi. Ale tam díky té tvrdé ruce, která tam byla nastavena, je tam jedna jediná mešita v Tbilisi. Chodí tam šíti i suníti. A? Jsou smíšená manželství křesťansko-muslimská. Jsou smíšená manželství sunitsko-šítská. Jo? A funguje to. A tady? No, protože tam zřejmě nejsou šílení imámové, který by rozmíchávali. Protože šílený imám dostane s prominutím po ústech dřív, než vypustí první slova. Jo? A jsme u toho, že prostě tam v té kultuře prostě s tímhletím problémem už historicky jsou vyspořádaný. Tak oni jsou cedí s Iránem, ano. Že jo? To znamená, že ten průnik S Azerbajdžánem, že jo. Ten průnik toho muslimského obyvatelstva tam zákonitě musí nastávat. Dále by mě zajímalo Batumi. To je už z dob, kdy jsme chodili do školy, a to už je sakra dlouho, tak to bylo označováno jako rekreační oblast u Černého moře. Ty jsi tam byl, jsi říkal. Ano. Jak vypadá Batumi? Takhle, já jsem tady měl naše hosty, kteří byli na Krymu, senátora Doubravu a Pepika Skálu. No. A oni byli Krymem, jak se tam zvedá teď pod Ruskou federací, tak byli nadšení. Dokonce jsem hovořil s panem Skálou o Soči. Nevím, jestli jsi tam taky byl v Soči. V Soči jsem nebyl, na Krymu jsem byl hodně, když jsem byl hodně malý, ale osobně jsem teď tam nebyl. Tak jak vypadá Batumi? Batumi je pokus o postavení Manhattanu. Batumi začalo zkvétat díky rozhodnutí Michala Saakašviliho jakožto předsedy vlády. Nebyl tenkrát. To prezident? On byl předseda vlády. Předseda vlády? No prostě za jeho zářného vládnutí, než začal si rozkousávat svoji kravatu, tak prostě sebral všechny prachy, které v Gruzii mohl, a narval to do Batumi. Takže tam postavili obrovskou pobřežní kolonádu, tam má asi 8 kilometrů, spousta obchodů, zatím stojí 50-patrový baráky, každý jiný, prostě Manhattan jak vyšitej, jo, prostě architektonicky, jako nevypadá to špatně. I když je to kolikrát železo se sklem, třeba tam, kde se to snoubí se starou zástavbou z těch, řekněme ještě z dob 18. století, jo, a tohleto, tak je to v celku citlivě tam zasazený, to není tančící dům prostě, jo, to prostě, opravdu má to nějakou úroveň, ale je vidět, že prostě je to výkladní skříň, je to jedno město nebo jedno kousek pobřeží, který prostě se vyhnal, a je to postavený pro turisty. 90% turistů, no tak to možná přehnal, 80% jsou ruskojazyční, většinou je to všechno z Ruska, přestože oni Rusko nenávidí, že oficiálně, a zbytek jsou bubáci z východu. Bubáci, kolik jich tam viděl? Viděl jsi tam koupat se taky v moři? A z jaký tam je to moře? A jestli jsi tam viděl koupat ty bubácké ženy v těch lantusích černých? Byl jsem svědkem jedné takové příhody, kdy ten kluk, bylo vidět, že je
vzdělaný, řekněme, volnomyšlenkářský, protože šel na pláž s bubáčkou, s holkou za to, a celou dobu do ní hustil, pak ji teda zaved za roh a pak už bubáčka nevylezla, vylezla normální holka v plavkách. Aha. Takže se mu tleskal v duchu, říkám, chlapče, no, jako... A byl to muslim nebo nemuslim? To nevím, to jako... To není vidět. To není vidět, jako... No jestli neměl takový ty fousy, takový... No, jak... Ty muslimáci mají ty jako džihadista nevypadá. No tak, přesně. Takže, jako... Ale při prohlídce jedné pamětihodnosti jsme tam viděli rodinku, která přijela ve dvou autech. Z prvního auta vylez takový pohádkový 60, no vlastně já měl 60, 70, 80 letý dědeček. Za ním z druhého auta se vylípli 4 bubáci. Šli teda na, on šel zvlášť, jenom koukal po něj, že to, oni šli za ním, on jim řekl, budete tady stát. Tak postavili tam do rohu a odešel. Ty holky tam stály 10 minut bez hnutí. Pak přišel tak 12-letý kluk k jedný z nich, to vypadá, že to je jeho máma, taky něco řekl a ty holky odvedl zpátky do auta. Oni tam, oni si ani nesedli. Oni se ani neopřeli o zábradlí. Oni tam stáli jak prostě sochy. Jak sochy a se nedovolili se ani pohnout. Tak a to je, prosím, zážitek očitého svědka pro všechny vítačky, kteří si domnívají, jak je ideální stoupit nebo přijmout za vyznání islám. A jak říkají, jako to říkala v té krátké televizi ta 15letá nešťastná holka, že islám dělá z ženy dámu. Tak toto je dáma. Oni tam museli stát. A kdyby nepřišel, protože ten 12-letý kluk je nadřazený vlastní mámě a ta ho musí poslouchat. Ano. Jestli toto chtějí české vítačky a tohle to, tak se na to můžou těšit. No, to je prostě šílené. Jak se tam, jak tam ty 50-patrový baráky, jak to vypadá vevnitř? Byl jsi v některém v tom baráku? Bydlel jsem ve 13. patře. A ten byl malinký, ten barák, ten měl jenom 25 pater. A to je vyloženě, je to dělaný na turisty, dole recepce, pak jsou tam 4 rychlový táhy a prostě malý garsonky, jo, to znamená sociálka a místnost, kde se vejde akorát křeslo, nějaký ten konferenční stolek, manželská postel, no a kuchyňská linka a malý balkónek, tak, aby bylo vidět. Sociální zařízení, sprcha? No, jasně, sprcha a splachovací záchod. Takže je to malé tam samozřejmě? Je to malé, je to vidět, že je to dělaný prostě na turisty. Na turisty, ano. Že počítej s tím, že to bude obývaný přes tu sezonu, to je nějaký 3-4 měsíce a pak to pravděpodobně zje prázdno, dobře, já si nevím představit, co by tam dělali. Je pravda, že Batumi je přístav, je to velký přístav. Je to dokonce... řekněme, historicky významný přístav, protože první tankér vyplul z přístavu Batumi. Tak první tankér na světě. Ano, to jsem nevěděl. To já taky nekoukal jsem na něj s vytřeštěnými očima. A to, když postavili železnici z Baku do Batumi, přivezli po železnici ropu a taky potřebovali dostat dál, tak postavili tankér a první tankér vlastně tam odsaď. Takže britské impérium první ropu přivezlo z Batumi. Takže samozřejmě to je zajímavý informace, to jsem nevěděl. A proč se to jmenuje Černé moře? Já si pamatuju na krásný film podle Žila Verna, jak tam jeli a sežrala je ta jako Jonáše, ta verliba a ten kapitán říká Rudé moře, a moře bylo červené. Černé moře, černé bylo černé. A ono opravdu je černý. Opravdu je černý, když se člověk na ně koukne, je tam krásná, nádherná voda. To je, když se koukneš takhle normálně jako na obzor, když se v tom plave, a když se koukneš ke dnu, tak normálně vidíš jako takovou tu černou hlubinu, že jako to... A se to hodně hluboký. Písku, že tam bude hodně feritů v tom písku, že...
že to zasvětlá. Jo, nevím, no. Takže v Černé moře je opravdu černé. Je opravdu černý. No fakt je ten, že já, když jsem byl v Chorvatsku na Jadranu, tak že když potom jsme jednou plavali na druhou stranu zálivu u Korčuly, my jsme to skoro přeplavali, taky jsem si potom na hlavu klepal, takže nejdřív je to moře krásně modré a když jsme se dostali do toho prostředka, kde jezdí ty veliký zámořské lodě, tak to bylo taky černý. Mm-hmm. A v tu chvíli se mě dostala strach a říká, jdem zpátky. A to už jsme byli ale 30 metrů od té druhé strany. Když se bavíme o té barvě vody, když jsme letěli zpátky, tak to bylo nad Rumunskem, tam jsem Vladíra v Mracích, tak jsem koukal dole, tam byla přehrada horská a z pravé strany tam byl důl. A ta přehrada byla, ona to byla jako dva zálivy, takže to bylo jako by obrácené V, u spodku ta přehrada. A ten levej lalok, ten byl zelený, jak brčál. A ten pravej, ten byl červený od té skály, jak tam lámali. A mezi tím to bylo tak divná, to znáte tu divnou hnědou barvu. Ano, známe. Postine to občas každý z nás. Ještě by mě zajímalo, Ivane, co lidi, jak se k tobě chovali ty místní Gruzinci, když se dozvěděli, že jsi Čech, jak se dívají na Čechy? Na Českou republiku jako takovou. Já bych řekl, že to možná ani neřešili, že jsme Češi. Jo? Protože v tom Batumi jsme byli turisti. Pokřikovali po nás rusky, viděli, že mluvíme blbě rusky, ale prostě byli jsme ty, kteří je třeba oškubat, tak jako tam jsme byli to. A když jsme se motali pod Bilisi, jako jsou to krásní, příjemní lidé. A teď mě možná bude spousta lidí nadávat, ale v Gruzii je jeden zásadní zvyk, že když se potká cikán, tak se legitimuje a ptají se ho, kam jdeš, proč tam jdeš, kvůli čemu tam jdeš, ke komu jdeš a kdy půjdeš zpátky. A to se ptá kdo? Policajt. Každý policajt, když vidí cikána, tak stojí v pozoru. Jinak v ostatních lidí si nikdo ani nevšimne. Mají tam v podstatě skoro nulovou kriminalitu. Asi mají taky historickou zkušenost. Mají historickou zkušenost a to. A nedopustili to, co se děje tady. Ano. Takže cikáni tam prodávají balónky, kytičky na pláži, prodávají tam, chodí mezi lidma a vykřikuje, že má studenou vodu, kolu, tohle. Živí se prací. Sice dávkama, ale ne, dávkami jako tady. Ano. Živí se prací. No, ještě další taková věc by mě zajímala. Zmínil jsi ty policajty. Jak často tam jsou po ulicích policajti? Ono se říká o těch zakavkazských republikách, že tam je plno policajtů, že to je policie, že jsou to policejní státy, aby tam udrželi klid a mír. Jak to tam vypadalo v té Gruzii? No, policajta pěšky jsem neviděl. Viděl jsem, když jeli policajti, tak jeli autem a vždycky blikali. Tam policajti, nevím proč, policajti vždycky blikali, ale vždycky jim to bylo úplně prdplatný. Takže chtěl jsem se zeptat toho kluka, co nás prováděl, jako co to, ale on mě nepochopil, na co se optám, protože nevěděl, co mi na něm. No, policajt, tak bliká. Asi, protože je v práci, tak jezdí s puštěnýma majákama, tak když je tam má, tak je bude používat. Tak jo? Asi, aby byli vidět, že jsou to opravdu policajti. Ano. Ale nehoukají. Ne, jenom blikají. Viděl jsem policajta řídit dopravu, zastavovat, že když byla někde zácpa, tak to prostě zarazili nazdar. Pak jsem je viděl, jak hlídají kolonu, když táhli Američani, to je ten tank, když se nám motali po silnici pod nohama, to jo, to ty hlídali. Jak se dívají ti Gruzinci na americkou přítomnost těch vojáků? Normální lidi se mnou o tom nebavili a ten proč?
Nevím, nedošlo k tomu, prostě jenom bavili jsme se tak normálně, máte hlad, chutná vám, fajn, tohle, a když tak, tak o počasí nebo o kultuře Gruzí prošli dějiny i křesťanství, jsou tam doloženy, nebo doloženy prostě památníky na apoštola Ondřeje a Matěj. To je jedno, já se taky v tým náboženské ale dítě, já to umím. Jo, takže ta tam šla. To jsou všechno témata, o kterých jsme se bavili naprosto v pohodě. Bavili jsme se i o tom, kdo si kolik vydělává. Tohle. Strašně příjemní lidi. Víno do nás lili, jídlo do nás spali pod tlakem. A co koňak? Pověstný gruziňák? Víno, koňak ne. Nějak ke koňaku nedošlo. A ono, když už má v sobě dvě flašky gruzínského vína, tak šahat po koňaku, to je sebe. Ne, já jenom, že tady byl za minulého režimu populární gruziňák, gruzínský koňak. Každý scháněl gruziňák, že jo. A on byl dobrý teda mezi náma. To jsem ho ještě pil, teď už to nepiju. Teď už je to je prostě ne, průmysl. Ale mě už to tvrdý vůbec nechutná. Poslední otázka předtím, když budeme si dát přestávku. Ivane, jak jsi tam jedl? Jaký tam mají jídlo? Já jsem na to jídlo dost vysazený. Já teda jim málo, ale dobře. Takže jak se tam jí? Jí se tam tím způsobem, že ráno si dáš čaj, k tomu si dáš třeba vajíčko nebo něco, dva malinký kousky chleba. Všecko, tečka. Jo? Ráno to je nějak kolem tý 9. 10. V 9, 10 už potom začali i na stavbách dělat a to. Pak přijde horko, takže se jenom pije. A pak se jí tak kolem tý 4. 5. hodiny. A to se jí 2 až 3 hodiny. A to se nejí, to se žere. A opravdu od zeleninových salátů, zeleniny, brambory, hovězí maso, skopový maso, ryby, pak už člověk ufuní nakonec se dává turecká káva. Dobrý jídla tam měli? Výborný. Jako my jsme měli ve skupině 6 lidí, 6 lidí, 6 chutí, nikdy se nikdo na nic neto, a protože tady se to vždycky dává naprostě, nechceš tak to ne, tak to nejst, tak se dej něco jiného. Jo, takže ale ono, jak to leží na tom stole, tak člověku to nedá, takže nakonec jsme jedli všichni všechno a natláckali jsme to do sebe, pak jsme se odfunili, takže ten, většinou ten poslední transfer, vždycky jsme jeli někde po cestě, takže my jsme dojeli do hotelu, tak jsme většinou v tom autě všichni usnuli. A zkusil jsi tam pivo? Mají tam, jaký tam místní piva jsou dobrá. Místní piva jsou dobrá, jsou tam dovozová piva, Heineken. Nepít. Takže máme 20. hodinu. Vážení posluchači, to bylo povídání s Ivanem Kratochvílem v první hodině. Vy můžete zatím posílat SMSky na telefonní číslo 731 720 756 s dotazy na Ivana Kratochvíla a já teď potom zapnu okamžitě studiový telefon a budete moci od 4:15 i volat přímo do studia a do vysílání vaše připomínky, dotazy. A nejenom na ta témata, o kterých jsme se dneska bavili, ale všechno, co by vás od pana Ivana Kratochvíla zajímalo. Takže my si teď pustíme nějakou tu hudbu a potom ve 4:15 se zase uslyšíme. A je po přestávce, po nádherně písničce Karla Kryla. Ivane, než se začneme zabývat posluchači, co říkáš na to, jak by se asi na tuhle současnou situaci u nás i v Evropě díval Karel Kryl? Já odpovím tím, že ti poděkuju strašně moc, že tohoto už opět indexovaného zpěváka s jeho písničkami, které jsou na indexu a nesmí se hrát, že ho pouštíš. Tak jako po tom 68. ty největší křiklouni, kteří vykřikovali o obrodě
a pak seděli v předsednictvu těch prověrkových komisí. To jsou lidi, kteří prostě se umějí prosadit za jakýho režimu a vždycky si najdou tu cestu, aby oni byli to bez ohledu, bez ohledu na to, jaký je. A ty on právě kritizoval ve svých písních, tak opět těmto lidem, protože zase opět tyhle lidi jsou u Lizu, vadí, takže ho nepouští. Oni teda, fakt je ten, že ho občas zaslechnu v rádiu, mainstreamovém rádiu, ale pouze písničky, které skládal v exilu, tedy za minulého režimu, když byl v Německu, ale tyto písničky, které natáčel po 90. roce, tak a byl znechucen, tak ty jsou opravdu na indexu. A je to bohužel, musím konstatovat, tak já už to konstatuju velmi často, že z jedné totality jsme měli v 90. letech náznak jasna a svobody, abychom se dostali do možná ještě větší totality, než jsme zažívali. A mám tady telefon, takovému telefon. Ano, dobrý večer, slyšíme se? Haló, slyšíme se? Tak nám to vypadlo. Mě to tam bouchlo, vypadlo. Tak bych prosil posluchače, který nám volal, aby zavolal ještě jednou. Já mezi tím přečtu SMSku. Dobrý večer vám, pane Vladimíre, a zdravím též velmi vzácného hosta Ivana Kratochvíla, kterého si nesmírně vážím oproti včerejšímu hostu, který se na konci pořadu snažil vás vyprovokovat. Ale opět jste byl profík, který vše zvládl na výbornou. Otázku na pana Ivana Kratochvíla nemám, protože vše řekne jasně a zřetelně. S pozdravím a přáním hezkého večera přeje vám oběma Leoš Budský. Tak děkujeme, pane Leoši. Děkujeme. Já se k tomu vrátím a teď ten telefon. Tak, slyšíme se? Dobrý večer, tady je Jana z Městku. Já vás zdravím, pane kapele, vašeho hosta a posluchače. A chci jenom říct, protože jsem poslouchala v předchozích relacích pana Kratochvíla a vím, že jste se bavili o tom nešťastném pánovi z toho Chomutova, Petr Benda se jmenoval, tak dneska zveřejnili jeho právoplatný rozsudek. 7 let dostal za to, že se postavil v podstatě na obranu bych řekla spoluobčanů, ten najíždějící cikán, co tam byl na tom sídliště, tak byl odsouzený ten pán, tak bych řekla, že to je velmi smutný. A potom v zápětí na to, to běželo ve zprávách, já se na ně občas podívám, abych viděla, co nám hlásají, tak tam ukazovali toho pána, co má prsty v těch státních rezervách ropy a vypadá to podle všeho, že ten odsouzený nebude, takže uvidíme. Tak tu jenom takový, co na to říkáte. Děkuju. No, děkujeme za zavolání. Tak Ivane? No, nevím, jestli to byl soud první nebo druhé instance. To byl druhý, on u soudu první instance dostal 12 let. On se odvolal a oni mu to snížili na 7. No, jako každopádně je to věc, která se musí hnát do posledka. Jsem přesvědčený, že obhájce bude stát za to, že se to požene a skončí to, podle mého názoru, to skončí u pana prezidenta. Protože tohleto je věc zásadního významu a je pravda, že Sluníčka budou dělat všechno pro to, aby nám vzali vůli bránit se proti jakékoliv agresi a tohleto je úplně čítankový případ. A když se kouknete přes kopečky, tam dneska v Saský Kamenici neboli v Chemnic, v podstatě řekněme podobný případ proti muslimům a jsou tam obrovské demonstrace, toto se bude přinášet i sem. Tohle ten případ ještě neskončil, paní. Já bych taky řekl, že ještě má obhájce právo dovolání k nejvyššímu soudu a uvidím, jak to dopadne. Tak další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer. Zde Pepek z Podolí. Zdravím pana podplukovníka i vás, pane redaktore. Děkujeme. A
dvě otázečky, pak zavěsím a uteču poslouchat. Ano, víme, už si to pamatujeme, pane Pepku. Děkuju. První otázka se týká, na vašem rádiu sledují pořady s Levem Pjakinem a tam bylo konstatováno, že vlastně v tom 68. roce přišla vojska Varšavské smlouvy o den dříve, než to plánovalo NATO. A s tím souvisí epizodka, kdy údajně Američani skutečně se octli na našem území pod záminkou nějakého filmování a pak zmizeli. A otázka číslo dva je otázka, kterou jsem jednou položil, čili pokládám ji znovu, jestli jste se nedostali náhodou k novějším informacím. A týká se kdysi zmíněného na konkurenčním rádiu jakéhosi pokusu o napadnutí, přepadnutí. Něco se mělo na jaře 68 odehrát na ministerstvu vnitra. Tímto jsou otázky položeny. Já moc děkuji za velice krásný pořad a doufám, že pan podplukovník bude častějším hostem. Děkuji, přeji vám i posluchačům dobrou noc. Děkuji. Dobrou noc. Tak počkáme, abych pan Pepek stačil přejít. On má problémy s pohybem. A vždycky poslouchá ještě to. Já jenom bych dodal, že bude častějším hostem. Takže Ivane, jestli se chceš vyjádřit zaprvé k tomu Pjakinovi, který tvrdil, že vstup vojsk Varšavské smlouvy byl jenom o den dřív než NATO. Že to říkal Pjakin. Tak... Nejde o to, že to říkal Pjakin. Já jsem na začátku, když jsme se o tom bavili, říkám, že vzhledem k tomu, že to, co jsem já věděl o vývoji vojenských situací a tak dále, že prostě to nesedí ze situací. Takže ono to totiž vychází z toho. A pokud to budeme rozebírat trošku do hloubky, aby tam byla vidět ta logická posloupnost, tak... Teď mě možná bude někdo kamenovat, ale od okamžiku odstranění Stalina začíná doba, kdy stalinské principy, to znamená princip, že člověk na vedoucí funkci je osobně zodpovědný za veškerá svoje rozhodnutí svá i svých podřízených, zopakuji, každý člověk ve vedoucí funkci je osobně zodpovědný za veškerá svá rozhodnutí a rozhodnutí svých podřízených, tak tohle, od tohoto se ustoupilo. A díky tomu se dostali k moci různé rodinné klany a když byl někdo neschopný, tak byl vykopnutý směrem nahoru a to byl konec vlastně systému jako takového. Přichází korupce a všechny tyhle ty věci, které dneska známe a zažíváme do dneška, protože ten systém se nezměnil. Změnil se jenom kabát. A tyhle lidi v tom 68. v podstatě nerozhodovali ve prospěch Ruského impéria, potažmo Sovětského svazu a socialistické soustavy, řekněme to takhle, ale ve prospěch své vlastní kapsy. A oni už tehdy, jakožto v pozici šéfu nejsilnějšího, největšího státu světa, ale nikoliv nejmocnějších lidí na planetě, se chtěli dostat mezi nejmocnější lidi na planetu. A proto byli schopni dělat lecos. A proto proběhly události v 60. I z takovýchto důvodů proběhly ty události v 68. Ne tím způsobem, že se chytí pod krkem pár lidí, kteří pracují pro druhou stranu, a veřejně se odsoudí a postaví se to tam, kam má, ale udělali to tímhletím způsobem, který zničil stoletou vazbu českého národa na Rusko jako takovou a zničil vlastně tuhletu historickou vazbu. Vazbu. Tak zaprvé já bych k tomu dodal, že já ne se všemi vývody Valerie Pjakina souhlasím. Mám na některé jeho vývody jiný názor a protože se snažím být demokratem, tak je nespochybňuji, on na ně má právo. Já jsem měl možnost
číst odtajněné dokumenty z JATI ze 43. roku a kromě oficiálních dokumentů tam tajemníci všech tří potentátů, tedy Winstona Churchilla, Franklina Delano Roosevelta a Josefa Stalina, tak tajemníci tam pořizovali tajné dokumenty, ofocené, byly teď odtajněny a já jsem je viděl, teda kopie, těch, samozřejmě ne ty originály, kde si rozdělovali svět a v podstatě se dohodli, že si nebudou zasahovat do sféry vlivu. Takže já nesouhlasím s vývody Valerie Pjakina o tom, že by zasáhlo na to den poté, kdyby sem přišli Rusové a ty Varšavská smlouva, že by zasáhlo do událostí v Československu, protože nemělo důvod. My jsme směřovali na západ, tam byli připraveni a zase jsem viděl dokumenty v 90. a v 91. roce. Tam se směřovalo k tomu, že by se stalo už tehdy to, co se stalo po 90. roce. To znamená v privatizace, nadnárodní koncerny, zkrátka v rozkradení republiky. Kdyby jsem tehdy, kdyby to byla pravda, to, co tvrdí Pjakin, tak by ten vpád vojsk NATO znamenal vypuknutí třetí světové války jaderné, protože tehdy celiství socialistických blok by si to nemohl nechat líbit ve spolupráci s Čínou. Naopak jsou doklady o tom, že aby se tomuto eventuálnímu střetu zabránilo, takže se stáhli, a já jsem o tom hovořil už v prvé hodině, vojska NATO 50 kilometrů od hranic zpátky, aby nedošlo, nedej bože, aby nedošlo k nějakému střetu, kde by to mohlo vyústit v tento konec. A já to doplním tím, že nejenom morálně politický stav, když už použijeme tenhle ten termín armády, ale i z celé společnosti byl takový, že ta společnost by se těm Američanům bránila. Bránila, ano. Ale oni neměli důvod, protože my jsme chtěli americké korporace tady, německé. V zájmu Američanů bylo roztrhnutí vazby na Rusko. Přesně tak. A k tomu došlo. Takže a k tomu došlo, ano. Tak vemu tady SMS-ku a posluchač, který volal, teď když jsme hovořili, tak může zavolat, potom ho vemu. Tady ruský přístup k islámu je tvrdý, ale férový. Proto muslimové tam jsou ukáznění. Pořád to jsou ale muslimové a bez té tvrdosti by to vypadalo jak v Evropské unii, píše Jiří. Jo. Tak je to tak. Je to tak, jako nespochybnuju. Ano, je to pravda. Po telefonátu se k tomu, když tak ještě vrátíme. Tak, slyšíme se? Dobrý večer. Dobrý večer, pánové, posluchačka České Budějovice. Zdravím. Měl bych takovou, já čtu teď Uda Ufkoteho, to je německý novinář, který už zemřel. A já čtu o tom, že on tam v té jedné knížce zmiňuje Ukrajinu ohledně toho, že z Černobylu a vlastně z toho zamořeného prostoru, který tam mají, tak z té zóny, že oni tam pěstují konopí a vydírají tím Evropskou unii ohledně toho, že když nebudou platit, tak jim budou, tak zaplaví evropský trh tímhle tím zamořeným konopím. A já se chci zeptat pana Kratochvíla, jestli o tom něco ví, protože on vlastně tady dává poznatky ohledně tajné služby BND německé a taky úrovek z článku Greenpeace Magazine, kde byl člen Černobylské komise Vladimír Usatěnko, který tam říká, že Černobyl se stala gigantická dojná kráva. Jo? Takže jestli o tom pan Kratochvíl něco ví. Jo, děkuju, mockrát, nashledanou. Nashledanou. Co se týká Černobylu, prosím vás, Černobyl je věc, kterou může Ukrajina vydírat Evropskou unii, ano. Ale vydírá je tím způsobem, že se vytahují z Evropské unie pod záminkou sanace Černobylu peníze, které pak končí někomu v kapse. Je to normální korupční schéma. Současná vládnoucí moc na Ukrajině je dosazená Spojenými státy. Na americké velvyslanectví si chodí pro pokyny nejen o
řekněme, zásadní, ale i konkrétní. Když to přeženu, tak pokud si bude chtít vyměnit toaletní papír na záchodu, tak se jde nejdřív zeptat na americké velvyslanectví, jestli se má vzít dvoj nebo tří vrstvej. To je situace, jak to tam momentálně vypadá. To, že by tam někdo bez vědomí amerických neokonů něco pěstoval a chtěl tím vydírat Evropskou unii, je nesmysl. Pokud to dělá, tak to dělá proto, že to má minimálně odsouhlasené od příslušných amerických úřadů. A jenom k tomu infikovanému nebo zamořenému konopí. Já jsem nedávno četl článek o tom, že z oblasti Černobylu se dostali vlci. A byl jeden ten vlk odloven a zkoumán a vědci zjistili, že on v podstatě není radioaktivní. Takže tam je s tím Černobylem to všelijaké, my ty informace nemáme a těžko je dostaneme. Nicméně ještě před časem jsem, Ivane, četl článek o tom, že na černobylských lesích nějaké samotě tam žije stará paní. Uh-huh. Žila tam před havárií, žila tam za havárie, pěstuje tam a jí všechno, co si vypěstuje. Dneska jí je skoro 80 let. A je tam pořád. A je tam pořád. A když ji tam objevili, tak ji okamžitě podrobili lékařskému vyšetření a lékaři nechápali, protože ta paní je zdravá. Uh-huh. Takže ono to s tím Černobylem je bůh ví jaké. Nicméně tady vidím větší nebezpečí než nějaké infikované nebo radioaktivní konopí, a to je Afghánistán, který zvedl 80krát nebo až 200krát se říká těžbu nebo pěstování máku, makovic a výrobu opia a následně hašiše. A to prováží nebo odtamtud vyváží dvěma směry, to znamená západním, tam se tvrdí o tom, že to dokonce vozí americká letadla vojenská. Mm-hmm. Přes Kosovo. Cože? Přes Kosovo. Přes Kosovo. A druhá cesta je přes Rusko, tím, aby se tím demoralizovala ruská mládež a dostávalo se to přes to Rusko až sem do střední Evropy. Takže to si myslím, že je daleko větší nebezpečí než nějaká marihuana. A jinak já jsem o tom, že by tam pěstovalo Ukrajina marihuanu, já jsem to nikde nečetl. Já taky ne. Jenom v té knižce toho německého spisovatele, jak říkal náš posluchač Pavel, já jsem tu knižku nečet, takže nemůžu sloužit. Další hovor vemu. Tak, dobrý večer, můžeme hovořit. Dobrý večer, pane kapele, Robert Skladná. Zdravím. Já zdravím pana hosta, já jsem jenom chtěl říct takovou poznámku, který byste se mohli vyjádřit. Ohledně toho roku 68 to tady vůbec skoro nezaznělo, ani to nezaznělo v médiích. A to se jedná vlastně ten geopoliticko-vojenský aspekt, jo, že vlastně Sověti v konci druhé světové války tak se snažili dostat své vojska a později jaderné zbraně, bylo prostě zbraně hromadného ničení. A vlastně, že to rok 68, zajímá to pražské jaro, čiže jsme se stali vlastně spolehlivým partnerem, kde Brežněv neustále vytýkal z tehdejší vlády, že vlastně neplní své závazky, co týče RVAP, ale hlavně Varšavské smlouvy, jak byla ideální vlastně ideální záminkou k tomu, aby to právě centra sovětská vojska přišla a mohla tady vybudovat právě základny pro ty zbraně zbraně hromadné ničení, co se vlastně jako stalo, jo. Takže vlastně to tady vůbec nezaznělo, jestli se k tomu mohl vyjádřit. Děkuji. Máte pravdu. To je vlastně všechno. Děkujeme, máte pravdu, nevyjádřili jsme se k tomu, vyjádříme se k tomu. Jo, dobře, děkuji. Naschledanou. Tak, Ivane? No, co se týká jaderných zbraní, tak i když byla tady rozmístěna ta střední skupina vojsk poté, po těm 68, tak tady sice byly nosiče, ale samotné hlavice tady nebyly. Ale byly. Jestli byly, jak to byly na černo, nebudu se hádat, bylo to připravené, nicméně technicky nemuseli tady být, jo? Řekněme to. Nemuseli, tak, ale byli. Nebudu se hádat, nesloužil jsem u toho vojska. Protože i některé naše systémy, u kterých jsem sloužil já, byly vybaveny raketami, které mohly... Nosiči? Které mohly mít jadernou hlavici, ale určitě u našeho vojska to nebylo. To vím, protože jsem tam byl.
tam, kde jsem nebyl, tak říkám jenom zprostředkovanou informaci. Říkám, že to bylo připravené, ale nebyly. Ale to je otázka, to byla otázka 3-4 hodin, takže jako nemá význam se o to hádat. Ano, my jsme stejně řešili ten 68. spíš z hlediska těch příčin, že to byla kravina. Jestli tady měla nebo neměla být, ona tady nemusela být, sovětská vojska. Z hlediska geopolitického, když aby jsme se k tomu vrátili k té otázce, tak jak byla položena, bylo pro Sovětský svaz výhodné, že tady ty svoje vojska mít nemuseli, protože Československo svojí velikostí a svým tvarem, když se na to kouknete, sovětské vojska byly v Německu, byly v Polsku, byly v Maďarsku, tady nebyly, tady by nemuseli. Tohle území není, nebude a nebylo nikdy územím pro strategický... Nebylo ubranitelné. Ne, ono je ubranitelné, ale není to nástupiště pro útok. Jo? Není to strategický směr pohybu vojsk po válčišti. To je severnic. Ta osa je Paříž, Berlín, Varšava, Moskva. Tam od nepaměti se vedly války, ať už to šlo nejdřív na východ a potom zpátky na západ. Vždycky se šlo tam tudy. My jsme byli vedlejší zabezpečující, aby nedošlo k úderu do Týlu. My jsme vedlejší postavení. Pro sovětská vojska bylo výhodné, aby česká citadela, která, když si vezmete českou kotlinu, tak je to citadela, je to věž, jo? Je to prostě v těch hradbách ten opěrný bod, aby tady byla, aby se to bránilo, aby se to nehlo. O to se dalo opřít. Ta hlavní válka by se vedla na území Varšava, Berlín, Paříž. Tam tudy by šly ty hlavní vojska, tam by byly ty hlavní údery. Dobře, tady by byly nějaký, řekněme, údery, které by vzaly nějaká další vojska, ale naše armáda, československá armáda byla dostatečně vyzbrojená, dostatečně velká na to, aby tyto obranné boje vedla sama. S tím, že v případě by tam nějaký pomoci, já nevím, v případě pomocí vojsk Varšavské smlouvy, tak, prostě jedno, tam prostě nějaký, to, ano. Už by se používaly jednotlivý útvary, ale nemuselo to být politicky takhle dělaný. Takže ten důsledek 68. byl pro sovětské impérium nevýhodný. To prostě to bylo harakiri. 68. rok z geopolitického hlediska pro Sovětský svaz byl harakiri. Byla kudla do vlastních zad. V 65. roce byl jeden z vrcholů studené války, protože ve 63. roce byla karibská krize, o které víme, že už byly odemčeny 3 z 5 zabezpečovacích skříněk odpálení jaderných raket s jadernými hlavicemi. V 65. roce v podstatě se za vteřinu 12 zabránilo třetí světové válce, když Chruščev otočil te své lodi s těmi raketami, s jadernými hlavicemi směřujícími na Kubu, ale začala vrcholit studená válka. V těch letech začali obsazovat své základny jak v Itálii, tak v Německu, Spojené státy, tedy okupační jednotky, protože ty nikdy na rozdíl od ostatních států vítězných, tedy Ruska, Francie a Anglie, tak ty Američani neodešli. Rusové zůstali jenom v NDR, jinak ze všech států, ze západě Německa, kde měli své taky pozice, tak odešli. A proto oni začali po 68. roce velmi rychle budovat utajené odpalovací zařízení na rakety SS-20. Jedno z takových zařízení jsem osobně v 90. roce navštívil, bylo u Staré Boleslavy v lese utajené, tam se vůbec nesmělo, bylo tam 3-metrový nejdřív drátěný, potom betonový plot a kdyby tam někdo les, tak by nás zastřelili zřejmě. V 90. roce, když se to uvolnilo, tak tam některé novináře vzali, já jsem tam byl.
A tam mi říkali právě o tom, ukazovali mi sklad, kde byly jeden čas uskladněny jaderné hlavice, pak je odvezli, a byly tam ty rakety, které byly okamžitě možnost napojení těch jaderných hlavic. A tam byly. Takže to byla jako odpověď na to, že byly takovéto rakety, to byly ty Tomahawky a Minutemeny a takovéhle věci, zase instalovány do těch amerických základen v Itálii, v Německu, mám dojem, že tam byla ještě na Sicílii, ale to si nejsem jistý, ale byla v Lampeduze a takovéhle věci. A to byla odpověď a bylo to vrcholící studená, období studené války a proto se domnívám, že ty Rusové tohodle toho využili a nacpali to sem, protože se jim to hodilo. A jenom taková zajímavost, byl jsem tam po roce, bylo to v roce asi 2003 nebo 2002, jsem byl v tom samém vojenském objektu, který je přímo pod velením Rammsteinu, tedy jednotek NATO. Jsou tam ti sledovači těch dronů. Ne dronů, to tam se monitorují výzkumy těch špionážních těch družic. A je to přímo pod velením Rammsteinu a byli tam zároveň tam byli součástí stále posádky, tam byli i američtí vojáci právě, kteří původem byli z německého Rammsteinu, tedy z NATO. Takže bylo to tam, já jsem tam byl jsem jeden z mála, který dostal povolení ministra obrany, protože ten velitel byl můj kamarád, takže jsem se tam dostal a prošel jsem teda opravdu velmi přísnou bezpečnostní kontrolou, ale viděl jsem tam to zařízení, které tam bylo, a mezi námi řečeno, ty ruské SS vlasítky byly odvezeny, ty odpalovací rampy byly přebudovány tak, že ty jímky, které jsou zakryty, tak ty jsou plně funkční, samozřejmě na jiný typ raket a na jiný směřování. Takže to o tom vím, tam jsem byl. Tak máme tady telefonát, slyšíme se? Ne, neslyšíme, pán to nevydržel. Já to vemu tady dalšího. Dobrý večer. Dobrý večer, tady ještě jednou Pepek z Podolí. Já jenom jsem chtěl malinkou glosičku. Můj blízký příbuzný, už je bohužel po smrti, byl podplukovník u vojenské kontrarozvědky a v 90. letech, když jsme se bavili na téma jaderných zbraní, čili už tedy po sametovém převratu, tak mě řekl, že na území ČSSR nebyly, že zde byly pouze nosiče, že zde byly sklady, že zde byly nějaké imitace. A jsem se ptal, proč, tak řekl, že Rusové k nám po 68. neměli důvěru. To je taková malinká vůzička. A druhý bod je, jestli byste přeci jenom nemohli si vzpomenout, jestli došlo k nějakému tomu útoku na to ministerstvo vnitra na jaře 68. Děkuju ještě jednou moc za hezký pořád a u těch tam poslouchá. Dobrou noc. O tom útoku na ministerstvo vnitra nevím, já vím o tom, že byly obsazovány všechny ministerstva vnitra, ministerstva byly obsazovány ruskými jednotkami, úřad vlády byl obsazovaný, byly všechny obsazované, takže asi byl obsazeno i ministerstvo vnitra, ale žádné informace o tom já osobně nemám, a jestliže to říká pan VK, tak má informace, které si získává zkrátka ze zdrojů, ke kterým já nemám přístup, protože já napojen na BIS nejsem. Já to řeknu trošku jinak z logiky věci. Převrat v 89. byl řízen z Moskvy, tak jako převrat v 68. byl řízen z Moskvy. Určitě v tom měli prsty lidi, kteří měli kontakty v tajných službách, takže ministerstvo vnitra, které v podstatě se tímhletím honosí, tak to přímo organizovalo. Takže jestli si tam někoho pozvali, tak jedině na svou vlastní ochranu. To nevím, ale vím o tom, že 89. rok
byl zorganizován ve spolupráci CIA a KGB, protože se museli dohodnout ty dvě organizace. A v podstatě to je úplně jasné z toho geopolitického hlediska, protože my jsme byli před posledním státem socialistického bloku, poslední byli Rumuni, my jsme byli v listopadu, Rumuni na Vánoce a během od léta to, se to otočilo v podstatě ve všech státech, včetně Ruska, že jo? Ano. Takže asi takhle. Další SMS-ka, zdravím do studia, pánové. Čeho se nejvíce obáváte v budoucnosti? A potom pan Kačer je sluníčko roku na Svobodném rádiu. Díky, Michal z Brna. Já se k tomu potom vyjázím. Ivane, tak čeho ty se nejvíce v budoucnu obáváš? Lidské blbosti. Nicméně s lidskou blbostí souvisí moc. Lidstvo bojuje, co je lidstvem, takže to je nepřetržitý zápas. Jde o to, aby lidé nerezignovali na to, co je dělá lidmi. Aby nerezignovali na sebe, na svoji rodinu, na svůj národ, na svoji zemi. V okamžiku, kdy zavřeme dveře a nebude nás zajímat, co se děje s mými blízkými, tak se to brzy bude dít i se mnou. Já bych jenom, čeho já se bojím, dvou věcí. Nebo dvou záležitostí, věc to není. Za prvé vidím neustálou snahu o vyprovokování válečného konfliktu s Ruskou federací, tedy Spojených států, protože ty jsou na tom ekonomicky tak, že nic jiného než válka je nezachrání a dělají všechno pro to, aby se to podařilo, tak z toho mám strach, protože Česká republika jako člen NATO je samozřejmě pro Ruskou federaci nepřátelským územím. Ano. A ty odvetné údery by letěly i na nás, co si budeme povídat. Toho se bojím hrozně moc. A druhá věc, nebo druhá záležitost, které se hrozně bojím, tak to je islamizace našeho státu, naší země a stav, který panuje od Anglie po Německo, po celé západní Evropě. Protože když se podíváme, jak se Ivane zmiňoval ten Chemnitz, tak tam Němci nesmějí, stejně jako většina států Evropské unie na západ o nás, nosit žádné nože, nic takového. Když je policajti chytnou, tak je to trestný čin nedovoleného ozbrojování a je to i vězení. Když to muslimového ty kudly nosej a veliké kudly a jak vidíme, tak ty je používají. A já jsem dneska četl z německého Facebooku informace, že to ti lidé, o nich se uvedlo oficiálně, že jejich národnost ty cizinci nezná, takže byli Afgánci, afgánský a iránský původ. Uh-huh. To tam psali Němci sami o sobě, takže takhle asi toho se bojím. A co se týče pana Kačera, já jsem věděl, že pan Kačer je umělec, herec a že herci jenom málo, kteří jsou tak stateční, aby se dokázali vyjádřit naprosto jasně. A důvod mého pozvání do Svobodného rádia byl zcela jednoznačný. Abych ukázal u člověka, který nebyl v minulém režimu moc dobře zapsán u cenzorů komunistických, tak abych ukázal našim posluchačům, jaké současné názory tento opravdu důstojný pán už ve vysokém věku, jaký má. A abych se vám popravdě přiznal, tak jsem i já z něj byl zklamán, ale vzhledem k jeho věku a vážnosti jsem ho nechtěl grilovat, protože to, co tam říkal, tak byly nesmysly. No, nesmysly to byly, ale je to písnička, kterou má naučenou z našeho mainstreamu. A je vidět, že se o ty záležitosti radši vůbec nezajímá. Takže,
aspoň tady vidíme na panu Kačerovi, že jak byl statečný za minulého režimu, že jim lez do zadku, proto taky měl rodinu v Praze a svrát směl jenom v Praze, nesměl, měl zákaz Prahy, ale k řadu let jezdil do Ostravy hrát, takže na dva dny jel domů za rodinou, zase se vracel do Ostravy. Taky hrál v málo filmech, když to tak vezmeme. A ten rozdíl mezi tehdejší statečností a současným postojem, kdy se opravdu bojí vyjádřit, anebo tomu věří, to, co říkal. Schválně jsem ho sem vzal. Tak. Dobrý večer, už jste tady, už jste ve vysílání. Dobrý večer, pane Vladimíre, tady ještě Leoš Bučky z Brněnska a zdravím taky veleváženého pana Ivánka Krasachvíla. Dobrý večer. No, pane Vladimíre, teď jste se zmiňoval ohledně toho Jana Kačera. Já když jsem včera právě psal do textu jako pro radio text jako RDS, jako, že tam máte jako hosta Jana Kačera, tak jsem tomu nechtěl věřit, že jste si pozval právě sluníčkáře, jako jo. A nakonec jsem si říkal, možná to bude aj třeba zhoda jmén, jako jo, ale nakonec opravdu to byl ten herec, jo, a já jsem si počítal, že on se bude prostě vyhýbat otázkám a tak dále. Já už jsem to říkal tady doma aj Očinovi tady před posadem. Ale zvládl jste to výborně, pane Kapal, výborně. Ale tam bylo jasně, víte, ono to není, já sem nechci zvát topáky, piráty a podobné lidi, kterých si nevážím. Pana Kačera i přes to, že je sluníčkář, si vážím a já jsem chtěl tím jeho pozváním ukázat posluchačům Svobodného rádia i vašim posluchačům z toho LSD rádia, jak se staví k současné situace naší herečtí bardi. A myslím si, že to ukázal pan Kačer naprosto jasně. Já nic neřeknu, to o tom se bavit nebudeme, tohle to nebudeme rozmazávat a tak dále a tak dále. Znova říkám, kdybych ho začal grilovat, tak on by ten telefon položil, ale byla to názorná ukázka toho, co můžeme od umělců, současných umělců čekat. Prostě ta cenzura je ještě horší, než byla. Prosím? Ta cenzura je ještě horší, než byla. A to, u něj to je třeba u těch herců, to je autocenzura, ano? To je jasný. Ale jinak, jak řekl vám, pane Vladimíre, jsem velice rád na jedné straně, že jste vlastně takhle aj těm sluníčkářům ukázal, že se prostě nebojte dialogu i s takovýma lidma. To jsou velice aj se bavit s kýmkoliv, pokud budou konstruktivní a věcné. A slušní. A slušní. Pan Kačer byl velice slušný. Tak, díky, pane Bucký. Taky a obou vám přeju hezký večer. Taky, a všem Svobodného rádia. Děkujeme. Naschledanou. Taky. Tak, ono nám to vypadlo. Já se podívám na další SMSky. Sláva rodu, Ostravák. Zdravím obuch panův. Nezamýšlí pan Kratochvil o vydání knihy na téma likvidace armády a obrany schopnosti ČR a tak dále? Třeba i společně s panem Kolerem mám za to, že by to byla šleha jak cip. Díky za odpověď. Perun s vámi, Martin ze Slezska. Perun s tebou, bratře. Neuvažu, netroufám si něco takového udělat, protože přesně je tam napsáno, to je úkol pro Martina Kolera. To je jeho parketa, v tomhletom on je skvělej, výborný, je třeba ho k tomu dokopat. Budu ho kopat, já ho chci pozvat na příští týden po čase, protože byl taky na dovolené a taky na východě. Nebyl tak daleko, jako ty byl v Moskvě. A taky si o tom budu s ním chtít povídat. Zítra bych ho chtěl pozvat na úterý, jak obvykle v úterý tady bývá. Takže to je odpověď pro... To je přímo úkol pro něj, ano, nezapomenout. Ano, tomu to připomenout. To je mušitý úplně na to. Na něj. Tak další SMSka. Ty jaderné síla hlídali přímo Sověti, Robert Skladna. Víš o tom něco?
Ne, já jsem řekl, že co vím, na tom si trvám, my jsme je neměli. To, že to bylo připravené na to, aby se sem bylo, to ano, byly udělané noty, kde co vzít, kde co přistane, odkud kam se odveze, kde se to zkompletuje. Říkám, to bylo otázka hodin, aby ty jaderné hlavice se na těch zařízeních objevily. Ale připravit vlastně jadernou hlavici není takový problém, to se dopraví letecky, to je pár set kilo. Horší je odpalovací zařízení, nosná raketa, obsluha a tohle, a to tady bylo, protože ty hlavice jsou zaměnitelné. I protivzdušná obrana měla některé rakety, které byly mohly nést jadernou hlavici. Jinak panu Hrubertovi Skladna, já jsem se, mám dojem, že to bylo v roce 1974, protože mé starší dceři bylo asi 6 let, narodila se v 68., kdy jsme jeli na kolech na houby do oblasti staroboleslavských lesů, kde byla už tehdy velice rychle vybudována raketová základna. A bylo tam, jak jsem říkal, nejdříve tam byl tak 3-4 metrový plot pletivový, potom bylo asi 5-6 metrů volného prostoru a byl tam potom tak 4-metrový panelový betonový plot. A my, když jsme tam jeli na houby, tak tam jsme jeli dceru, že se tam nesmí chodit. A tak do toho vedla tam silnice, kam jezdila ruská auta. Tam vedla Smilovic, tam jezdila ruská auta. Jestli to hlídali, nevím. Ale když my jsme tam s dcerou tehdy kvůli houbám prolezli tou dírou v tom plotě, tom drátěným, a sbírali jsme tam, protože tam byly krásné houby, protože tam nikdo nechodil, tam se lidi báli, tak se nám stalo, že za půl hodinky najednou tam byly taková polníci, taková lesní cesta, přilít gazik se třemi našimi českými vojáky, vyhnali mě. Ale tam do toho objektu, ale jezdili tam ruská auta, ty tam jezdila. Vladimíre, tyhle ty objekty byly vybaveny. Cedule, ano. Ostatní drát z cedulí, ochranný plot, vodící plot, elektrický ohradník, chodbička pro stráž, jo, s ostrou, jo. Betonový plot. Já jsem tam viděl jenom drátěný plot, betonový plot a za ten už jsem neviděl. No tam jsme chodili. No, zatím betonovým plotem tam chodil normálně, tam chodil strážnej. No, a ještě tam byly ty špačkárny. No samozřejmě. No. Ty tam byly taky. Takže takhle tyhle ty objekty důležité byly hlídané. To v podstatě veškerá protivzdušná obrana, nejenom teda tyhle ty strategické, ale veškerá protivzdušná obrana byla takhle zabezpečena. Já jsem se potom později dověděl, že za tím betonovým plotem byla další obrana, ty zařízení, která neměla být vidět. Takže kdyby někdo překonal ten drátěný plot i tenhle ten betonový, tak by tam byl další nějaký, až něco takového. Nevím, já jsem tam nikdy takhle u těch plotů nebyl, neviděl jsem tam. Ale říkám, byli jsme tam půl hodinky, mezi tím... Za tím betonovým plotem by si narazil na rozuřenýho dozorčího, za normálního stavu. A když jsme tam potom 90. roce vzali, tak jsme na ten okraj nechodili, tam se vedla silnice přímo tam těm budovám, co tam byly budovaný, a podzemním chodbám a takhle dále. Takže takhle asi. Co se týče těch rachejtlí, tak by tam bylo řečeno, že teďka je to přebudované na ty jiné rakety a já jsem byl hrozně naštvaný, Ivane, protože jsem říkal, mně je úplně jedno, jestli na mě mířejí SS-20, nebo jestli na mě mířejí Tomahawky. Já zkrátka nechci, aby na mě mířeli žádné rakety. Jo, takže my jsme jedny vyměnili za druhé. Bohužel. A ještě na závěr, úplný, protože máme 9 hodin, co by si poradil lidem, takhle my se ještě do voleb uvidí, tady uslyšíme, ale co by si poradil lidem, jak mají a koho mají volit v komunálních a senátních volbách, teda ve třetině senátu? V komunálních volbách, komunální volby nejsou volby celostátní. V komunálních volbě je důležitý
Jsou celostátní. No já vím, no, ale je znát, tam ty lidi člověk může znát. Ano, že v tom ano, městě, to je ta výhoda. Kromě té Prahy, ty lidi by se měli znát. Takže proto jsou i různé strany, nestrany, které vznikají kolem těch radnic, protože vždycky to se to skupí kolem člověka, který je v tom městě, řekněme, známý. I já se snažím nějakým způsobem působit mezi lidmi, který mám rád, aby jsme, schválně nedělám propagandu, aby tě někdo nenato. A vůbec nekoukám na to, že třeba s jejich celostátním vedením bych se asi porafal. Nekandiduješ u vás? Jsem na nevolitelném místě. No, tak to jsem zažil a byl jsem vykroužkován, tak není problém. Ne, tady vykroužkovaný nebudu. Takže... No. A co se týká senátních voleb, je třeba brát do úvahy, že ten člověk v tom senátu bude 6 let. A kromě toho, že je to člověk, který zastupuje, řekněme, zájmy regionu svým způsobem, tak je to člověk, který může zásadním způsobem ovlivnit celostátní politiku. Když se kouknete na senátora Jaroslava Doubravu, což je člověk, který dobře je zakotvený v tom severočeském kraji, on vlastně šel jako ze starosti Telnice až na to senátorské postavení a doufám, že mě neslyší, protože abych ho nechválil moc, abych mu nenafoukal do zadečku. Opravdu v tom on vystupuje jako představitel suverénního státu a je mu jedno, že si tady někdo myslí, že tady si může dělat, co chce. On je hrdý, důstojný člověk. Takové je třeba vybírat. Pak máme sousední okres, kde nám zvolili do senátu muslima, protože je to pan doktor. No. Jo? A prostě vůbec těm lidem nedochází, že ten člověk vlastně bude významným způsobem ovlivňovat politiku tohoto státu. Pro muslimsky. No samozřejmě. Samozřejmě, on to má přímo nakázáno Koránem. A když se kouknete, nevím, jestli takové Mladé Boleslavy jsou senátní. Ano, Mladé Boleslavy je taky muslim. Tak pan primátor Nvelati. Nvulati. Tak Nvulati. To je strašný jméno. Tam vykřikuje, jak je třeba zastavit příliv cizinců do České republiky. Já nevím, jestli mu to někdo věří, já mu to teda nevěřím. Ale on to myslí vážně. A já ti řeknu, jaké myslí on cizince? Ukrajince. Ano. Ano. Slováky. Ano. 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 Protože on nevystoupil ani jediným slovem proti těm imigrantům z Afriky a z Arábie, těm muslimům, ale on v jednom ze svých článku ve svým myslím tisku říkal, že se potýkají, protože tam je hodně ukrajinských dělníků ve Škodovce, takže se potýkají s vysokou kriminalitou a dokonce, že tam působí čečenské mafie a tak dále. Tak jestli pan primátor Nvulati hovoří o tom, že by se měli ty emigranti trošičku nebo ty cizinci omezit, tak měl na mysli tyhle ty. Protože já nevím o tom, že by tam dělali muslimové, ty přece nepracují, ty berou dávky. No, to je to samé jako ti naši, cikáni, řeknu to tak, jak to je. Ty taky nepracují a berou jenom dávky. Ale jsou některý, kteří pracují. Ale samozřejmě jsou, ale to já říkám pořád, jsou výjimky, ale ty si vemme, jestli budeš mít 100 lidí, 90 lidí bude dělat šílený binec, a 10 lidí bude mít svatozář, co budeš vidět? Těch 10 lidí, kteří jsou slušní, anebo těch 90, kteří tě dnes a denně okrádají, bordel dělají? Je to logicky? Já jsem oficír. Já je budu držet pod krkem a těm, co mají tu svatozář, tak dám vyznamenání a poklepám po ramenu. Ano, tak je to. Ivane, díky, že jsi si na nás udělal čas, jak jsi slyšel, posluchačům se to líbilo, byli tam hodně a já se zase určitě ještě do voleb se tě pozvu, aby si přijel a popovídali jsme si, protože ty tvý pořady jsou
patří k těm nejposlouchanějším. Takže klid od nás mít nebudeš. Dobře. Takže ještě jednou, Ivane, díky ti. Já taky děkuju a příjemnou, krásnou, dobrou noc. Já se s vámi, vážení posluchači, taky loučím. Přeji vám krásnou, dobrou noc. A když už jsme tady bavili o tom 68. roce a o tom minulém režimu, tak si na závěr pustíme písničku od Honzy Nedvědy, Tonda Zápotocký. Co ty na to? Dobře. Tak, dobrou noc. Dobrou noc.